Ahoj všichni a vítejte u poslechu 34. epizody Czech Farms podcastu s kaskadérem Markem Svitkem. S touto epizodou odpoleme také náš Patreon, přes který můžete podpořit tento projekt a za cenu několika nábojů dostat přístup k bonusovému obsahu. A věřte, že se máte na co těšit. V příštím díle rozebereme práci a fungování policejní jednotky s největším podílem použití služební zbraně v rámci policie. Díky moc za vaši přízeň a užijte si tatanku. Čau. Čau. Czech Firearms Podcast. OK, takže jdeme naživo. Dámy a pánové, vítejte u další epizody Czech Firearms Podcastu. Moje jméno je Lukáš. Vedle mě sedí můj kamarád Karel z Czech My Guns. Čau. A dnešní epizoda bude hlavně o filmu. To znamená, dnešním hostem je Marek Tatanka Svitek, který je filmový kaskadér, člen filmka stunt týmu a designer akčních filmových scén. Je to tak? Ahoj, čau chlapi. Čau, ahoj, děkujeme, že jsi přijal naše pozvání, moc si toho vážíme a my se dneska budeme bavit o filmu, jak už jsem naznačil. My jsme na tebe dostali z mnoha stran skvělé reference. Mě zajímalo z jakých a z kolika, ale dobře, budu vám věřit. Byly to dobré zdroje, tak dobře. Řekněme. Prověření lidí, někteří z nich byli dokonce u nás podcast. Face prověrkou, jo? Dobře, přesně. Přesně, už jsme s nima něco pokecali. Takže doufáme, že z tebe dostaneme nějaké zajímavé informace z zákulisí, jak to probíhá. Není to teda první epizoda z filmového prostředí, my už jsme pár lidí takhle zpovídali, ale věříme, že se dostane i na nějaké asi, na jakýsi náhled do zákulisí kaskadérství obecně. Já bych ještě zmínil, že to není poprvé, kdy natáčíme tady. Možná si někdo pamatujete už velice podobnou scénu, kdy jsme tady natáčeli s Matušem Stuhlreiterem. Nacházíme se v Prague Armory, kterým bychom chtěli tímto poděkovat za to, že nám tady udělili azyl a můžeme tento prostor využít. Jo, děkujeme jmenovitě Matušovi a Petrovi Kučerovi, že nás tady nechali natáčet, protože aktuálně je pozdě večer, samozřejmě střelnice je zavřená, proto neslyšíte žádné bumbát, takže za to jsme moc rádi a děkujeme. Děkujeme. Tak jo, rozjedeme první otázku. My o tobě teda víme, že... Neuděláme klasickou otázku? Aha, no dobře, jak jsi dostal ke své práci, nebo jak jsi dostal tady do tohohle oboru fajtování, zbraně a tak dále? Jak to celé začalo? Jak to celé začalo? Pradávno to začalo. Když mi bylo asi 11, a když jsem byl malej prdělo a malej kluk, tak jsem chtěl hrozně dělat bojový sporty a bojový mění. Jo, jo. Se mi hrozně líbily akční bijáky, jakýkoliv. To už opakuju po několikátý, ale je to jako filmy s Jackie Chanem a s Bruce Leem prostě. Vypadáš dobře v kimonu prostě, jo? Přesně, hele, jakmile seš ninja trochu, máš pásku přes oči a pásek kolem pasu, tak je to super. Ne, filmy s Jackie Chanem fakt byly asi ty jedny z prvních a Ninja Želvy, ať už kreslený nebo nekreslený, pak ty hraný, tak to byly bijáky, který jsme prostě s bráchou, mým starším bráchou sledovali. Ninja Turtle, Mutant. Tak když jsme na tohle koukali, tak já jsem to chtěl hrozně bejt, ať už ten Leonardo mezi těma ninja želvama, anebo Jackie Chan. A... Ty myslíš ninja korytnačky? Ninja korytnačky. Já jsem si už do překladu. Přesně tak, hej. Mimochodem, jaký byste byli ninja želvy, když jste byli ninja želvy? Leonardo. Já bych byl Donatello. Leonardo, můj brácha byl Donatello. Pěkně. S tou tyčí, ten chytrej hrozně. Hey, bra. Jo, jo, ale samozřejmě i ten Michelangelo s tou picou byl dobrý, by the way. Jo, Michelangelové trochu. Tak kvůli tomu jsem, prostě mě ty filmy vždycky hrozně bavily a líbily se mi, ať už byly akční, vtipný, nevím jaký, samozřejmě, když jsme byli malí, tak jsme nesledovali úplně ty nějaký super hardcore jako bijáky, no, ale později. Co už... rodiče dovolili prostě. Prostě co rodiče dovolili, a nebo co jsme dokázali tajně nějakým způsobem vysledovat. V 9 letech koukal na toho Terminátora 2, že jo? Ramba 13, kolik přesně. To není úplně pro děti. Tak, no, takže to mě k tomu asi přitáhlo jako úplně na začátku a chtěl jsem pak začít dělat vlastně, být ninja prostě, no, taky jsem chtěl dělat bojový mění, bojový sporty. Brácha s tím začal dřív, že starší, začal s nějakým taekwondem a já jsem ho chtěl následovat hrozně, ale protože jsme měli už ten rozdíl, mě bylo nějakých 11, když nepočítám teda nějaký úplně karáčo, když mi bylo třeba 6-7, takový ten jako na rok na základní škole to vyzkoušet a pak mě to už nebavilo, protože nám nedovolili, to si pamatuju doteď, že nám jako nedovolili spolu spárovat a my jsme se hrozně chtěli všichni tam být. Jo. Oni byli, žádné kumité prostě. Dělejte ty kata jenom, rozumíš? Jo.
A ty už kumíte, a já už přesně, kumíte, kumíte. Chtěli všichni ty gumový mervítky přidat, a ono to nešlo. Jo, přesně. Tak, takže to jsem opustil po nějaký době a pak jsem později, když brácha začal s tím taekwondem, tak já jsem ho chtěl následovat, on už mu bylo, nevím, nějakých 15 prostě, takže už byl v pubertě, já jsem byl ještě furt takových cíploti na 11 letej. Já jsem fakt byl jako prcek v těch 11 nebo 12, asi nějakých 30 kilo prostě, a vždycky mě nechali si sednout vedle holek na třídní fotce, prostě jsem nikam jinam mě nezvládli zařadit, že bych nebyl vidět, když ale jsem tam stál. Musel skvěle posílat salta, ne? No, to později jako měla tu své výhodu samozřejmě, no, to je pravda, ale na tom začátku to spíš bylo srdce rvoucí a ego ušlapávající, tak. Ale nějak se to pak... Tak to vykompenzovalo asi později. Nějak se to vykompenzovalo. Jo. No. Takže začal jsem prostě s bojovými sportama, táta mě k tomu přivedl, brácha mě k tomu přivedl a měl jsem štěstí na to, že jsem se dostal do skvělého českého kickboxerského klubu a začal jsem s bojovým sportem. A vlastně s kickboxem. To byl můj první, když nepočítám to karate na chviličku, jak to byl můj první hlavní jako hlavní disciplína, hlavní odvětví sportovní. A tak strašně mě to začalo bavit a tak rychle měl jsem to štěstí, že jsem zaprvé byl ve skvělém klubu se skvělým trenérem, se skvělýma lidma kolem sebe. A tehdy právě ten kickbox díky některým těm filmům měl hodně jako podle mě to vyvolávalo v lidech, jakože kickbox není rozhodně pro děti a kickbox není rozhodně, že to takový to tvrdácký, tomu všichni si rozčesávají prostě ksichty lokama a tak. A seda holení. Přesně tak. A ono tak úplně samozřejmě nebylo, ale těch dětí a juniorů bylo maličko tehdy v těch disciplínách úplně jiný počet, než je teďka. A proto se mě asi docela rychle trenéři ujali a vlastně mi věnovali hodně toho času. Takže jsem docela rychle, musím říct, že se mi začalo dařit závodně a sportovně a začal jsem jezdit do ciziny ven a na závody a tak dále. No, my totiž víme, že jsi přivezl nějaké tituly, tak se pochlup. Docela dařilo se mi na mezinárodní úrovni. Byl jsem 15 let v národním týmu a skrze ten v tom národním týmu jsem dosáhl v různých disciplínách na mezinárodní až světový úspěchy. Pěkně. A několik těch titulů tam mám v tom amatérském kickboxu. A potom později jsem se jako i dostal do boxu a do thai boxu a tak dále a těma bojovýma uměníma mě to provázelo celý život. A neuvažoval jsi někdy to překlopit do profesionality? Uvažovali o tom i moji trenéři, s kterýma jsem byl, ať už v jednom nebo v druhém nebo v třetím sportu. A hodně mě to lákalo, ale všechno se to tak časově právě potkávalo hezky za prvý se školou, za druhý s tím, že jsem začal fakt brzo, relativně brzo, kolem těch 11 a hrozně brzo jsem vystřelil na docela velkou mezinárodní úroveň. Takže já jsem ten nátlak jako psychický a ten sportovní měl prostě hodně brzo a hodně dlouho. A fakt jsem 15 let prostě vrcholově závodil a určitý období, neříkám, že to tak bylo pořád, ale určitý období jsme závodili fakt jako, nevím, každý druhý víkend a furt jsme jezdili někam do ciziny a do toho škola a furt ty nátlaky jako prostě pro to dítě i pro toho mladého člověka jako každý jiný sport. Je to psychicky náročný a bylo i pro mě, ale docela se mi dařilo prostě úspěšně jako vyhrávat a řezat to někdy, ale pak mě to, nechci říkat, že začalo nebo přestalo bavit, to ne, ale ten neustálej psychický nátlak mi začal vadit vlastně. A ne nutně v tom, že by mi vadily ty závody sami o sobě, ale často právě s tím, že když už člověk potom dokázal nějaký úspěch udělat, ať to znamená cokoliv na amatérským nebo profesionálním měřítku, tak ten nátlak je mnohem větší pak zvenku vždycky. Není to tak, jako, že jdu na ty závody a vlastně můžu být nervózní z těch zápasů nebo z toho, jestli podám ten výkon, na který mám nebo ne. Jo. Ale začalo to být často z toho, jako, no my víme, že tohle to umíš, ale v této kategorii to už nedokážeš a potom v této disciplíně to nedokážeš. A vlastně, že já jsem začal jako junior nebo jako kadet tehdy, junior, tehdy to nebylo ještě tolik rozdělený, později už jo. Tak to bylo dobře. A v juniorech si teda vyhrál a jsi nejlepší v tom, ale v dospělých nebudeš, tam dostaneš na hubu v uvozovkách. Takže jsem furt jakoby něco někomu dokazoval mnohem víc než samotnému sobě nebo sobě samému. A to mi trošku na tom začalo vadit a vlastně mě to demotivovalo. Ale nebylo to tak, že bych odešel kvůli tomu, to vůbec ne. Prostě jsem 15 let závodil vrcholově a už to jsem pak začal dělat jiné věci a dostal se vlastně k filmu a to byl takový pak přirozený přerod pro mě k tomu, že jsem to vlastně s klidným svědomím a vědomím opustil, protože jsem to přešel k něčemu, co jsem, kvůli čemu jsem to vlastně začal dělat. Dá se říct. No a jaký byl ten přechod teda? Byl postupný. Byla to náhoda? Nebo trochu jo, trochu jo. Já jsem kvůli tomu začal s těma bojovýma sportama, kvůli filmu. A pak později, myslím si, že, a teď zase, ne, myslím, že nebudu úplně přesný, ale někde kolem 17 let jsem se jakousi náhodou dostal na nějaký casting, na nějakou reklamu, kde právě hledali doopravdy nějaký ninji tehdy, který tam skákali nějakou akrobu.
A prostě vyhrál jsem nějaký casting, bylo nás tam několik, nejenom já, ale několik ninjů a byl tam hlavní tehdy jakoby herec a kaskadér, který byl z jiného týmu a byl to můj skvělý kamarád. Velký bílý ninja. Velký bílý ninja, přesně. Byl to takový velký bílý ninja, velmi šikovný. Já jsem Haru Takabura Dojo. Harigutu gozabesta. No a vlastně udělal jsem nějakou první reklamu a tehdejší tým, jeden z několika týmů českých kaskadérských se mě všiml a protože jsem byl mladý a tolik mladých lidí to nedělalo, tak si mě vlastně vzali pod křídla a řekli, jestli s nima nechci kaskadéřit. A já jsem za to byl hrozně rád, začal jsem kaskadéřit, ale tý práce bylo maličko, protože to byl menší tým, který v Čechách tolik práce nedělá. A dělal jsem jednu, dva joby za rok prostě na pár dnů, někdy nějaký seriál český, někdy nějakou reklamu a podobné věci. A v průběhu toho, a to se bavíme teda, že jsem někdy nějaký první job měl třeba v 17. Tak v průběhu toho jsem viděl plno mých kamarádů bojovníků, ne plno, ale několik mých vrcholových bojovnických kamarádů, kámošů a kolegů z našeho týmu, kteří točili velký bijáky, prostě tamhle Mission Impossible nějaké a Wanted prostě s Angelinou Jolie a točili velké věci. A já jsem vlastně jako nevědomně tehdy a pak už víc a víc vědomně dělal, aha, počkej, proč vy jste v jiném týmu a děláte tyhle obří věci a já jsem v jiném týmu a jednou za rok točím reklamu. Skáču tady do krabic z Karlova mostu. A točím český seriál prostě, který nikdy nikdo neviděl. Takže jsem se začal o to zajímat, zeptal jsem se nejdřív těch svých kamarádů kluků a potom jsem se oficiální cestou. Já chci taky vidět Angelinu Jolie. Já bych ji taky chtěl vidět zahrát. Přesně. Toma Cruise taky. No a takže jsem se jich zeptal a vlastně oficiální cestou jsem požádal vedení toho našeho týmu, teď současného filmky, a tak jsem požádal o to, že bych se chtěl stát součástí toho týmu a co pro to můžu udělat. A tehdy to bylo ještě trošičku jako nešťastný timing, zase trošku, aspoň nějaká překážka tam byla. Furt všude chodí, vyhrává, těžký, jo. Takhle zadarmo. Castingy všechno. Tak, takže ne, tam to bylo náročnější v tom, že tehdy zrovna v to období byly zrušený filmové pobídky od ministerstva. Kultury, financí, nevím, jak jo, prostě od naší asi vlády. Kultury, no. Tak, asi kultury. A byly zrušeny pobídky, které na dva roky bohužel zrušily něco, co je taková jako norma filmová, teďka už na troufnu si říct, všude ve světě. A všechny státy a všechny vlády podporují vlastně film a umění tímhle tím způsobem. A jde o to velmi zjednodušeně řečeno, že když přijde cizí stát a cizí produkce k nám, anebo v jakýmkoliv jiném státě, tak oni potom, co tady utratějí za tu tvorbu toho filmu, tak jim vracejí nějaký procenta na daních. Jasně. A to my jsme na nějakou dobu to bohužel naše vláda zrušila a byl to obrovský propad a téměř nic se tady netočilo nějakou dobu, co se mezinárodně. Pro ty zahraniční produkce to nebylo zajímavé. Nebylo to zajímavé, protože všude jinde ve světě dostávají větší ty pobídky. Takže do Vídně nebo někam prostě. No, do Maďarska nejvíc, to Maďarsko hrozně vzrostlo. Aha. Anglie samozřejmě je obrovská v tomhle, ten Hollywood se prostě přesunul do Evropy, protože za A levnější a za B má stejný kvality a jsou tam pořád tyhle ty odpočty, tak přijeli a my jsme měli zrovna teda ty dva roky byly jaký plonkový, takže mě se nevozvali zpátky, já jsem z toho byl trochu smutný, protože se mi neozývají. A pak se mi vedení ozvalo, Láďa Lahoda s Robinem Lahodou a pozvali mě na nějaký trénink a od tý pak nějakým docela rychlým způsobem to šlo do nějakého prvního jobu. A musel jsi dělat nějaký casting, nebo to bylo vysloveně, že už znali tvou tvorbu a no, vlastně vyzkoušeli si tě? Jo, přesně tak to bylo. Vlastně tak čuměj na telku, ne? Po nějakým roce právě se mi fakt, jak říkám, šéf filmky Láďa Lahoda ozval, odpověděl mi na mail a řekl, dobrý, hele, přijď tady na trénink prostě pro jako naše začátečníky nebo aspiranty nějaký. A tam se prostě provedl se jako univerzální trénink, kde se zkoušelo všech možný různý disciplíny. Na to řekni, co se zrovna, co se zkouší? Zajímá, jako jaká akrobacie a takové věci? Tak, asi ty nejzákladnější věci, které v ten moment se zkouší, jsou... No, to jsou, jako kdo ho neumí, tak by byl asi trochu v průšvihu. Ale ne, vážně, vždycky to je jako o nějaký bojový choreografii, o nějakém úpolu, o nějakém úpolovém sportu, nějaký boj, nějaká forma boje a většinou to, co do těch filmů samozřejmě testujeme, buď většinově ze zbraně, nebo pak z nějakou zbraně, nějaký nože, nějaký šermy a tak dál. Zajímavé. A potom to je nějaká forma akrobacie, to znamená nějaká gymnastika, parkour, prostě nějaký všeobecný akrobatění v uvozovkách. Ty brďo. Takže jako udělej mi backflip. Takže teďka na místě. A není to nutně tak, že by někdo řekl, udělej to, a když to neuděláš, tak jako nemáš šanci, to ne, ale třeba se doopravdy dělá dobře, tak teď tamhle, kdo může, skočte salta, kdo nemůže, překonej tuhle překážku tímhle způsobem. To říkám velmi zjednodušeně, jo. Je to specifický samozřejmě na různý joby a na různý projekty, ale v nějaký moment, kdy jako potřebujeme velmi rychle prosítit a udělat nějaký jako síto těch lidí, co by se na tom hodí. Tak tam bude asi důležitý nějaký pohybový talent, který poměrně rychle odhalíš. I takovýhle casting, pardon, že jenom
jenom ještě dokončit myšlenku. Třeba na jeden z filmů na Underworld, který zrovna byl střelecky docela zajímavý, protože se tam střílelo jako se spoustou zbraní a používali si, nebyl to ten visual effect, kdy to dokreslilo všechno, ale reálně se tam s těma blankama střílelo. Tak zrovna tam americký tým, který jsem přijel to jako šéfovat, protože tam už dělali několik těch dílů, tak vlastně ten první výběr těch našich kaskadérů dělali tímhle stejným způsobem. Prostě přišlo se, měli nějakou krátkou bojovou choreografii, všech, kolik nás tam bylo, 50-60 v několika řadách, a to už se bavíme o profesionálních kaskadérech, tak přišli, řekli, dobrý, tohle se teď rychle naučte, pak nám to rychle předvedete. Druhý kolo byl zrovna nějaká jako základní manipulace se zbraní. Znamená, oni něco odchodili, prostě něco vevnitř postavený, nějaký překážky, prostě jak by kdo, jak prostě dokázal stát a chodit a dělat, že třeba s tou zbraní umí, byť některý lidi neumějí, tak stejně s tím dokáže nějakým způsobem manipulovat. Jasně. A třetí bylo, hele, dobrý, teď tohle je už volný, nemusíte úplně všichni, ale co máte jako special skill, co nám tady dokážete předvíst. Skočíš nějaký salto, spadneš tady takhle a takhle, udělej si nějaký... Zahraješ na dudy. Přesně, nebo přesně. Zaočkovat. Tak, něco takovýho, přesně. Zaprdíš na ruku. Takže tak. Beatbox nebo tak. Special skill? No a co byl tvůj special skill teda? Pro mě vždycky byla, jako myslím si, že výhodou, troufám si říct, tak bylo to, že jsem dělal oboje, že jsem dělal jako dobře, to si troufám říct, hodně dobře bojový umění a bojový sporty, aspoň ty beze zbraně, a ty se zbraní jsem se později doučoval. A dělal jsem i akrobaci docela na vysoké úrovni, samozřejmě ne v žádném případě tak jako nějaký olympijský gymnasti, někteří naši kluci a kolegové, ale protože jsem skrze ty bojové umění začal dělat sport, který se jmenuje tricking, nebo tehdy to bylo freestyle karate, jaký sestavy na hudbu. Jsou to věci, kde se akrobaticky ale kope, aby to jako furt bylo bojové umění nějaký. A kopete ale do vzduchu? Nebo kopem do vzduchu, prostě jsou takový jako sestavy a choreografie, ale dělají se ty věci, které normálně gymnasti nebo akrobati dělali salto, tak my děláme to stejně a kopneme tam třeba. Nějaký vrut a kopne se potom. Přidáš prostě tu nějakou techniku do nějaké akrobacie. Ano, přesně tak. Wow. Tak tyhle ty dvě věci dohromady já jsem dělal právě od těch 12 let nebo 11 let. A to byly ty dvě moje hlavní vlastně věci a hlavní specializace. To se muselo být v ráji teda, když tě vzali na takový trénink. Že to bylo super, samozřejmě. A pak výhodou další, ale ta se nedá otestovat úplně jako v gymu, jak když někdo dělá jakoukoliv další specializaci, která v těch filmech se používá. Ať už to jsou kluci, kteří se věnují taktice a prostě střelbě jako takový a manipulaci s těma zbraněma, nebo to jsou kluci šermíři, kteří naopak se věnují zase chladným zbraním, a nebo to pak jsou jezdci na koních prostě a řidiči aut a motorek a specialisti v těchhle z těch disciplínách, který se v tom gymu úplně jako neotestujou, jenom řekli, lepšet potom zadním tady na motorce a se odjet, ale samozřejmě pak už jsou specifický ty zkoušky. Takže prostě dá se říct, že každý stunt, prostě každý kaskadér má nějakou svoji specialitku, prostě že týpek je... Jeden je napadání ze schodů. No, já bych rád... Nebo bych motorkář prostě, jeden šofér, jeden akrobát, jeden víc fighter. Já bych rád to řekl, že to tak je. Není to tak nutně, ale myslím si, že by mělo to tak být. Myslím si, že by každý top nebo profi kaskadér, který se opravdu živí tímhle s tím povoláním, by měl mít svoji specializaci. A nemusí to nutně znamenat, že je nejlepší ze všech nebo nejlepší na světě, to nemusí znamenat, ale že má svoji jednu disciplínu, která je jeho hlavní a ta nejdůležitější. Prostě. Přesně tak, a která je ta, na který to jako staví všechno ten základ. A pak čím víc těch dalších disciplín akčních má, tak tím lepší, protože tím širší škála, samozřejmě. Přesně tak, širší škála těch filmů, v kterých může být použité. No. Ty když jsi říkal o té specializaci na to fungování se zbraněma, tak mě vyskočila v hlavě jedna poměrně absurdní, nebo ne absurdní, ale jeden takový příklad, jestli si pamatuješ Equilibrium, film, tak tam používali nějakou vymyšlený jako bojový umění se zbraněma, říkalo se tomu gun kata. Jo, tak to nějak, kde si potom v behind the scene, myslím, pojmenovali. Dokážu si z vlastní zkušenosti teď zrovna konkrétně s tou Dunou, jo, kterou jsme dělali s jedničkou i s dvojkou. Ono to často potom tak je, že tam jsou profíci největší ve svých oborech, ať už jako fight choreografři, nebo jako kaskadérský koordinátoři, nebo action designéři, a ten jejich tým, složený z skvělých profíků jednotlivých disciplín. A pro daný jeden jednotlivý projekt nebo film se často ty věci právě jako vymyslí a dají se nějakým způsobem dohromady. Takže to bude stejný v John Wickovi, kdy prostě dali dohromady střílení na krátkou vzdálenost dominantně s pistolema a pak s jakýmakoliv jinýma střeleckýma nebo střelnýma zbraněma dohromady s jiu-jitsu. Ale není to tak, že by jako vymysleli jednu věc. Má to samozřejmě nějaký pravidla, který se snaží tím tréninkem a to, pro co to jako postaví, to nějaký asi pravidla má, ale není to jako něco, co by
potom doopravdy měl nějaký svý organizace. Použít, prostě jasně. Je to tak, že to pro ten daný film, tak jako říkám, na té Duně jsme prostě, teď pardon, občas neumím skočit z češtiny do angličtiny, objevovali jsme exploring, objevovali jsme jednotlivé disciplíny. Jo. Přesně, nevím, budete rozumět. Já, nás neposlouchají. Sendit. Pro jednotlivý ty kmeny nebo ten lid, já nevím, jestli jste to viděli nebo neviděli, není podstatný. Já jsem viděl jedničku zatím, tak bohužel. Dvojka je pořád ještě nová, že jsem... V pořádku, no. Nemáme peníze do kina. Tak každopádně i z jedničky, když tam byly Harkonneni, byly tam Atreidové, byly tam Fremeni a každý ten jeden lid, chtěli jsme pro ně vytvořit nějaký specifický druh toho boje, prostě, aby jako všichni, jasně, aby to nebylo jako overall nějaká choreografie, prostě, která nějak vznikne a nějaký dáme dohromady. Takže má svůj nějaký rukopis. Prostě. Ale každý má nějaký svůj rukopis. Ty sardukaři, který byli imperátorský, prostě ta hlavní jeho chronka, tak ty byly víc jako směřovaný do samurajů a do japonských, prostě japonských bojových umění. Fremeni zase tím jsme dohromady se snažili nějaký africký styly s capoeirou prostě a držet je víc při zemi. Harkonneni zase tím jsme hodně využívali jiu-jitsu a nějaký jako starý, řekl bych až šermířský, spíš neohrabaný věci, kvůli tomu, že byli silný a takový natvrdlý vlastně. A trejdi zase byli spíš chytřejší a tak. Takže ten styl a samozřejmě při té tvorbě, tak my selektujeme nějaký věci, které buď už někdo zná dobře, využívali jsme balintavak, tam prostě tuším, že filipínský bojový umění, a neberte mě prosím do slova, možná to není filipínský, možná je od někad jinak, ale využívali zase prostě eskrimu dohromady s krátkýma tyčema a tak dál. To znamená různý bojový umění, z kterých se samozřejmě selektujeme něco dobrýho, a protože tam jsou ty lidi, kteří těm bojovým uměním doopravdy rozumějí. A to je třeba to, co já jako zrovna, co se střeleckých zbraní týče, a to, co jsem se vám rovnou už dopředu omlouval, že já se v těch věcech vlastně nevyznám. Já jenom mi často velikou zkratkou se musím dostat k performování něčeho na docela vysokánský úrovni. A to je třeba to, co se pak děje s nějakým prostě jako použitím v John Wickovi a třeba v jiných filmech. No. A já se ještě zeptám k té Duně, jak moc jste byli limitovaní třeba tím originálním příběhem? Je tam něco takového specifikované, nebo jste měli čistě volný působný pole, že jste si mohli vymyslet ty styly? No, Denny Villeneuve, ten režisér hlavní, ten dělal ten adaptovaný scénář, on a ještě jeden člověk, takže on se toho velmi držel. Pro něj to je životní dílo prostě, a toho Franka Herberta on má hrozně nastudovanýho a nasledovanýho. To znamená, on... se chtěl držet svým způsobem samozřejmě velmi striktně toho, co bylo jak napsané. Na jednu stranu. Předlohy prostě. Jasně. Ty předlohy. A na druhou stranu má tak hodně toho nastudovaného, co podle mě ani mnoho lidí neví o Frankovi Herbertovi, jeho dílu a tak dál. A moc je si vědomý a z těch spousty rozhovorů to je hodně jako vidět, že ví víc než většina lidí o tom, jak něco bylo myšlený, ale nakonec to tak nedopadlo a třeba lidi to z toho nepochopili z těch knih, ale on, protože to rozebíral a studoval dál a dál, tak ví, co jak mělo být chápaný a tak dál. Takže se snažil to nějakým způsobem adaptovat. A samozřejmě je to furt tvorba, která i tu svoji adaptaci, on, kterou stvárnil, upravoval nějakým svým stylem, který chtěl upravit z nějakého důvodu. A to já teď tady samozřejmě nemůžu vůbec prezentovat, protože to nevím sám. Plno z těch věcí to by musel říct on přímo. Ale takže plno věcí jsme se drželi, tak jak to bylo v knižní předloze. Plno věcí jsme měli otevřenou škálu v tom, jak s tím fungovat, třeba zrovna s těma bojovými stylama. A když se vrátíme teda trochu zpátky historicky, takže ke zbraním se dostal už ve filmce. To jsi teprve dělal zbroják. No, ano, ve filmce jsem si dělal zbroják, nevím, jak dlouho, mám to, nechci kecat teďka, 7 let třeba bych řekl, možná víc, ale ne moc dlouho. Určitě jsem si vystřelil dřív, než jsem byl ve filmce, někde na nějaký střelnici, že jsem přes ty bojový umění, prostě ty lidi kolem toho boje k tomu tíhnou. To je podobná parta. Jasně. Prostě je to stejná parta, někdo to dělá bez zbraní, někdo se zbraní, ale vlastně často se to pak prolíná dohromady, jasně. Že jo? Takže jsem si určitě už za let kickboxu a toho bojování a sportování jsem si někde vystřelil. Ale potom samozřejmě u těch filmů jsme se k tomu dostávali víc a víc. K tomu střílení s těma prostě jako blank weapons s těma v tom střílení, který je reálný a není reálný a je to na tom pomezí a mnohokrát je tam plno nesmyslu a mnohokrát plno reálných věcí. A víc kluků, našich kolegů se tomu začínalo věnovat víc a víc. Což bylo skvělý, protože jsme začínali mít specialisty v tom oboru vlastně i v tom našem týmu. Filmka Tactical, je to tak? Filmka Tactical, to je, dá se říct, taková součást našeho, taky department, koňáky a auťáky a motorkáře a bojovníky a Filmka Tactical, které se věnuje tomu, přesně tak. A
tyhle kluci se tomu začali prostě víc a víc věnovat a zase my, anebo já jako, jestli mám mluvit konkrétně jenom o sobě, tak já jako jednotlivec jsem, tak jak jsem říkal, chci vždycky být co nejlepší kaskadér můžu být, ať to znamená cokoliv. A může to znamenat, že něco jenom si na to šáhnu a zkusím za hodně krátkou dobu se snažit být co nejlepší performer. Mm-hmm. A nemusí to nutně vždycky znamenat, že bych tomu rozuměl. Můžu třeba rozumět jenom tomu fyzickému výkonu, nebudu rozumět tomu té technické části. Mm-hmm. To stejný s koněma, to stejný s autama, já bych vám asi nevyměnil ani žárovku v autě možná nějakou, jo, záleží na tom, v jakém autě. Ale neznamená to, že člověk pak neumí řídit třeba dobře, no, nebo že neumí jezdit na motorce, nebo že neumí střílet se zbraněma a tak dál. No a co jsi pořídil potom, co jsi udělal zbraně? Potom, co jsem udělal zbraně, tak první kver, můj první kver je Cheese Up 7 Shadow a potom později jsem od kluku... S tím nemůžeš udělat chybu. S tím přesně. Já jsem samozřejmě na začátku a říkám, nepamatuju si pomalu co, ale snažil jsem si už a co nejvíc zbraní, samozřejmě na začátku, než jsem si koupil svůj zbraň, tak jsem šel mnohokrát na střelnici a všechny ty kluky, kteří se tomu věnovali a ty kamarádi, tak jsem je prosil o to, aby mi půjčili zbraně, aby mi řekli, jaká je co, abych si s tím mohl zastřílet a prostě ta 5-7 mě bavila, mě samotného na to, na co jsem jí chtěl. Věděl jsem, že já nebudu nikdy, ale nepředpokládám, že bych potřeboval zbraň nosit na nějaký každodenní nošení a že bych počítal s tím, že ji budu mít prostě 40-60 hodin u sebe nebo něco takového. Takže v ten moment ta 5-7 pro mě byla dobrá. A potom později, když tady vidím tu Varku, tak potom později jsem jako dárek právě od týmu našeho, což pro mě bylo, až bych řekl, skoro dojemný, tak za právě po ukončení projektu na Západní frontě Klid, když jsme dotočili a on to pro nás, pro všechny věřím a troufám si mluvit jako za většinu těch chlapů, který na tom dělalo, tak to byla fakt jako citová a jedna z nejvzácnějších věcí, které jsme dělali, protože ta práce a teď už víme, jaký ten výsledek to mělo, že to mělo obří úspěch, hrála to BAFTY a Oscary a my jsme díky tomu vyhráli tu kaskadérskou cenu světovou, tak to je ten plot té práce, ale už přitom, když jsme to točili, tak jsme věděli, že to je něco jako speciálního, tak skvělý tým, který jsme tam měli a tak skvělý akce, který jsme tam dělali a tak dlouho, co se dělalo, tak to je nevídaný, to není tak častý, aby se něco takového dělo. A na konci, protože já jsem to koordinoval a šéfoval, tak kluci mi darovali AR-ku od Osátka. Pěkně, tak to potěší. Palec, takže to, a protože já jsem o ní mluvil a furt jsem přemýšlel, mám pořídit dlouhý okvěra nebo ne. Tak já nevím, mám, nemám. Přesně, mám, furt jsem takhle remcal. Co myslíte, kuci? A jakou dlouhou hlavně? Chcete mi ukoupit? Je to málo, ten 10,5 palec, přesně, co? Tak, přesně, něco takového probíhalo, už mě nemohli poslouchat, tak mi pořídili. To je super, dárek, tyjo. Takže to bylo krásný. Tak ty nám krásně nahráváš teda. Takže teď se dostáváme přímo k tématu. Já doufám, že se ještě k té Dudně vrátíme, protože to je to. No, to určitě, tady já mám mohli hodiny. Taky se chci vrátit ještě nějakému předchozímu tématu, ale pojďme do toho. Jo. Ty jsi teda načal na Západní frontě Klid, kdy my jsme potom třeba už viděli na Instagramu Konvase, jo, třeba nějaké záběry právě z toho natáčení. A když jsme nahrávali s Konvasem, tak to ještě nebylo venku, si myslím. Ten na Západní frontě. Už to bylo hotovo, jo, ale on o tom ještě nemohl mluvit tehdy. No a podle mě to nebylo ještě venku. Nebylo. Ale on říkal, hej, ty, to je to skvělý prostě, ale nemůžu vám nic říct prostě. Jo, a my říkáme, hej, jde mi to úplně. To je těžký. No a tam jsme prostě viděli legendární scény s plamenometem a to je i předmětem vlastně toho vašeho vítězství. Je to tak. Té prestižní kaskadérské ceny. Tak nám to popiš. Co je na tom vlastně to? Ty jako koordinátor, jako designer? To, proč jako, si to zasloužilo to ocenění? Asi to jako vzácný, a ne, že by se nikdy takový scény netočily, určitě jste a vzpomenem si spolu, nevím, jestli úplně nejkonkrétně nic, ale v plno filmech, nebo v několika filmech jsme určitě viděli plamenomety v zákopech. Nevím, jestli jsme jich viděli, viděli jsme spoustu lidí hořet v různých filmech, Zachraňte vojna Radina, teďka Hry o trůny a tak dále. Jako tak, nemusí to nutně být jenom váleční filmy, ale v plno filmech jsme viděli velký hoření a jsou filmy, kde dokonce zapalovali mnohem víc lidí než my. Myslím si, že zrovna ty Hry o trůny jako seriál, tak tam zapálili něco přes 20 lidí v jednom tejku. Ale
ten velký rozdíl, který pro nás je v tom vymýšlení té scény a hlavně vymýšlení toho, jak to udělat bezpečně, byl komplikovaný to, že to byl zákop. Prostě a ten zákop sám o sobě, ono něco jiného, když je to na velký ploše a těch 10, 15, 20, jedno kolik lidí tam je a potom, když se v úvozovkách zařve ten kat, anebo se nabehne se ty, tak se všichni prostě někam rozprchnou, anebo zůstanou tam, kde se většinou se někam rozprchnou a může tam přiběhnout ze všech stran, kdo chce, anebo kolik lidí je potřeba pro safety. Když to v tom zákopu, kde jsme byli, tak to bylo omezený prakticky na dvě jasné strany, teoreticky. Ale my jsme i v tom, v těch přípravách jsme právě, díky bohu, že jsme na to prostor měli, jsme se snažili prostě objevovat i nové věci, na které jsme třeba dopředu věděli nějakou odpověď, že jako hele, ze zora to asi nebude fungovat to ošení, ale pojďme to zkusit. Měli jsme od kluku speciálních efektů prostě speciální CO2 děla, který používají na velký koncerty, když tam vidíte někde do obrovské vejšky, prostě když tam jde ta pára, tak to jsou vlastně děla, které jsou pod větším tlakem mnohem. Takže třeba to nám doporučili, to jsme zkoušeli a měli jsme to jako support takový hasící. Ale zkoušeli jsme fakt cíleně i to, prostě hele, tušíme a víme, že když někdo začne vylejzat a my ho začneme hasit ze zhora, že by to nemělo fungovat, protože se vždycky rozhoří zase ze spoda. Stejně jsme to zkusili, potvrdili jsme si to, že to nefunguje, že do nějaký míry se zhasne, ale tím, že my ty lidi napatláváme vlastně hořící brempastou nebo nějakým benzogelem, tak vlastně jakmile tam je jenom maličký teplo nebo něco maličko hořícího, tak to vždycky znova celý vzplane, takže ten člověk musí být uhašený fakt úplně. A takže jsme museli vymyslet ty exit pointy, vlastně nakonec jsme se domluvili a to celý byl takový jako proces, který docela trval nějakou dobu, kdy se nejdřív řeklo, chceme tolik lidí a my jsme řekli, no ok, to nevíme, jestli zlá, to je ta vize toho režiséra, jo, který byl mimochodem geniální a skvělej. Tak se pak prostě ukrajovalo, aby jsme věděli, co v nějakých penězích dokážeme docílit, samozřejmě jako to všechno tam hraje roli. Musí taky strašně složité to nacenit, tyjo. Je to, no, je to, otazník, je to, tyjo, pro mě. Je to přesně, je to, no. Jsou to prostě náročné věci, které samozřejmě já z té své pozice už musím znát a musím umět, ale taky něco jiného je jako takhle dopředu prostě rozhodnout, bude to tolik lidí a k tomu potřebuju tolik safety a to všechno trvá nějaký meetingy a člověk to od stůlu může nějak vymyslet, ale pak se jde podívat na ten reálný set a vidí, že tam je míň prostoru a že to bude nebezpečnější nebo naopak míň nebezpečný, takže tam nepotřebuje tolik safety lidí a tak dál, těch proměnejch je tam hrozně moc. Ale prostě jsme nakonec došli k tomu, že jsme, když jsme poskládali všechny ty kostičky toho lega, tak jsme došli k tomu, že jsme dělali ten záběr na několik různých takeů, který se potom dávali dohromady v postprodukci. V jeden moment jsme zapálili nejvíc 10 lidí, aby jsme věděli, že dokážeme ty lidi rozejít na dvě, respektive tři strany, protože ta jedna část z té se dalo vycházet na, vlastně nahoru i dolů, na druhou stranu tam nebylo tolik místa, takže tam mohli jít jenom nějaká část lidí. A k ním dostat prostě ty safety lidi. No. Udělali jsme takovou přípravu, udělali jsme suchý zkoušky, kdy jsme nikoho nezapolovali a jenom jsme si to všechno nachodovali. Jste to doběhnout. Přesně, prostě. Aby prostě timing dobrý, aby lidi věděli přesně, kde mají být, jak mají být, co vidějí, jaký budou queue a tak dál. Dělali jsme i hořící zkoušky třeba jednotlivý, aby jsme viděli, jak reagují ty kostýmy, jak reagují ty masky, jak hoří, třeba právě tyhle ty děla jako těch toho oxidu uhličitého a tak dál. Takže těch zkoušek proběhlo dost. No a jak říkám, pak jsme spojovali teda záběr, který byl 10 lidí na jednou hořících, pak 7 lidí hořících na jednou, to byly hlavní dva plejty, které spojovali dohromady. A pak jsme točili ještě plno dalších jednotlivých, dvojitých a trojitých hoření, to znamená 1, 2 nebo 3 lidi, kteří se potom vlastně spojili dohromady do některých těch záběrů a byli jako background. To znamená, že těch lidí bylo víc a třeba vybíhali z toho trenče a tak dále. Takže tohle všechno se připravilo, připravili jsme to a pak jsme to natočili a byli jsme z toho. Takže ta jedinečnost efektů spočívá v čem? V té neortodoxní jakoby průběhu, v tom, že jste to museli dělat nějakým způsobem jiným, než by běžný? Tak, myslím si, že ten prostor vlastně, ten zákop udělal svý, ten počet lidí a ten zákop je asi to nejvíc neobvyklý v tom, co jsme potom točili a to, co jsme tam prostě docílili. Jo? Říkám, zapalovali jsme x lidí už na různých projektech, většinou se snažíme k tomu, aby to byly otevřené místa. Když pamatuju si jiný projekty, kde třeba se zapalili lidi vevnitř, ale byli jeden nebo dva. Jo, teď těch lidí takže bylo prostě jde o počet moc, lidí, ale jde taky o to, že se to neošulí. Že to není CGI, že to není nastříhaný, že to opravdu hoří. Nastříhaný to je, samozřejmě ta editace tam je a i ten vizuální efekt tam pomáhal, ale jenom v tom, že to
přeplejtovali za sebe, to znamená pospojovali ten záběr, ale jsou tam reální ohně. A to je to, na čem já jsem byl strašně rád, že jsme se shodli s tím režisérem a i s producentama, který samozřejmě ty peníze na to museli sehnat. Jsem na to za A pyšnej a za B jsem vděčný na to, že někdo takovej, jako zrovna ten Edward Berger, ten režisér tohle točil a měl tu vizi takovou, jakou měl a chtěl to natočit prostě z druhé strany, protože ty filmy už se točily dřív, točili to Amici a on to chtěl odvyprávět z té jako německé strany vlastně a ukázat tu příšernost té války, prostě, která tam je, a ukázat to na těch mladých klukách, kteří do toho jdou s tím nadšením, že si myslí, že dělají něco dobrýho pro svou zemi a jak velmi, velmi rychle se zmílejí v tom a jak velmi rychle zjistí to, jaký to je horor. A byl jsem rád, že i přesto, že to nás stálo vzájemně nějaký jako přemlouvání a diskuze o tom, tak jeho hlavní cíl byl, že to chce prostě natočit reálný, surový, prostě ro, takový, jaký to je, aby to ty lidi z toho chápali. Což si myslím, že se víc než povedlo, protože když jsem to sledoval, tak se zatajeným dechem a opravdu to na tebe dýchne. Jak to vidíš, jak říkáš přesně, nadšení kluci na začátku, jo, jdem do války, prostě, a za chvilku střih v tom zákupu, ty jo. Přesně tak. No. Musí to být strašně individuální na té práci s tím režisérem, co vám dovolí ten režisér, nebo jaký vám dá jakoby prostor a slovo, že? Kdy se dá s ním domluvit, kdy se s ním asi domluvit nedá. Já si jsem přesvědčený o tom, že to je tak jakýkoliv vyjednávání v jakýkoliv branži. A tím nechci říct, že všechno jde, to vůbec ne, určitě. Prostě když přijde člověk a je jasně přesvědčený o tom, co chce, nebo naopak to nechce, tak přesto nejede vlak. Ale věřím si, že je hodně... je tam prostě prostor pro to vyjednávání všude úplně. A tím nemyslím jako, že by se někdo někam měl nasměrovávat nebo něco, že bychom měli docílit. Jako nemyslím to vůbec nějak zlé nebo špatně nebo podle, ale myslím to tak, že prostě když když bych já nezasáhl do toho, nebo my jako department jsme nezasáhli do té tvorby a jenom bychom poslechli si režiséra a producenty, jak to chtějí udělat, tak nejdřív by producenti řekli, na to nebudou peníze a pak by režisér řekl, já se toho bojím, je to velký risk, nevím, jestli to bude mít ten výsledek, radši to uděláme jiným způsobem. Asi dodnes pamatuju, kdy mi tohle to řekl, i přesto, že na začátku byli přesvědčený o tom, že to chtějí dělat reálně, a potom je producenti a peníze a všechno je začali přesvědčovat o tom, že to je prostě zbytečný risk, že to zabere moc času a je to riskantní a tak dál, a že ten výsledek můžou docílit jinak. A on pak vlastně s tím přišel, že jako asi to uděláme jinak. A pak ještě další vyjednávání nastalo to, že se naopak vrátil k tomu, že jsme ho přesvědčili o tom svým způsobem. V dobrým slova smyslu, nemyslím tím, že bychom... Nepoužíval jsi ninja skills, jo? Ksena, jak na Ksenu, takzvaně. Ale tak nějakým způsobem, a to máme asistentky potom. to ne, já mám si legraci samozřejmě, ale prostě nějakým způsobem to vyjednávání pak probíhá a třeba se ten člověk dokáže nasměrovat nebo přesvědčit o tom, že to stojí za to třeba udělat reálně, nebo to stojí za to udělat takovým a makovým počtu nebo rozsahu. No. Já se ještě vrátím k tomu plamenometu, protože nejspíš máš skill, který střelecký, který tady ani jeden z nás nemá. Nevím, jestli Lukáš někdy zkoušel plamenomet, já určitě ne. Jak se používá plamenomet, prosím tě? Jak se to člověk naučí používat plamenomet? Já jsem jenom ze zapalovačem a spray klasika. Já myslím, že to je velmi podobný. Ne, v tomhle jako ještě konkrétně přímo v tomhle případě je to samozřejmě obří práce kluků ze speciálních efektů a tohle vlastně je jejich čistá tvorba, to znamená, oni dostanou nějaké zadání. Potom já v komunikaci se special effect supervisorem, to zná z jejich hlavním head of department nebo šéfem toho departmentu, vlastně začneme reálně řešit to, jako, jak to uděláme. Uděláte to benzínový nebo plynový? To jsem se chtěl zeptat, protože tak, většinou jsou plynový, že jo? Přesně, těch benzínových je málo. Přesně k tomu vlastně došlo, jo? Že oni řekli, hele, jako umíme oboje, co chcete. Já jsem řekl, no myslím si, že budou lepší pro nás plynový, protože ten benzín, když to bude prskat na ty lidi, jak to bude na nich prostě zůstávat. I přesto, že budeme mít umělý hlavy od speciálních efektů nebo od make-upu a prostě budeme mít všechny možné ochranné pomůcky, tak vlastně na nich asi nechci, aby to na nich zůstávalo. Jasně. A kluci byli skvělí v tomhle tom z těch speciálních efektů a vlastně vytvořili obě dvě varianty, udělali i plynovou i benzínovou. A pak jsme na prvních testech přišli na to, že protože to má být točený ve dne, takže ten plyn měl docela zásadně menší svítivost. Takhle zjednodušeně to řeknu. Prostě vizuálně, když se natočili dvě stejné videa, tak
tu realitu hned na první dojem, byť jako neznalec, ne, že bych se vyznal v plamenometech, to vůbec ne, ale shodli jsme se na tom vlastně všichni, že jsme řekli, hele, ten, prostě ten plyn vypadá světlejc a nejde z něho ten ošklivý černý kouř, kdežto ty benzínový čistě prostě vypadají prostě brutálně, a vypadá to hnusně, je to zakouřený, je to červenější ten oheň a všechny ty ohnivý scény, které se točí ve dne, mají tadyhle to riziko, že to nebude tolik vidět, že to nebude... Takže najednou chceš, aby to zůstalo na lidech. Takže nakonec jsme se vlastně na tom dohodli, že jako pojďme teda udělat test a dělali jsme nejdřív test zase jenom oblečení, jenom těch hlav fejkových a tak dále, jenom s ohněm. A potom jsme v jedných z těch zkoušek zapálili třeba jenom jednoho člověka a věděli jsme, že budeme 100% safe tam a měli jsme tam mnohem víc safety lidí a tak dále. A prostě jsme postupně testovali. No. Já už ti úplně vidím jako designer, jak hej borci, budete jenom plyn, prostě pohoda, jo, prostě nechci, aby to, já bych to nikdy nedovolil, prostě, aby to na vás pustili. Ojej, ten nohy vypadá fakt na hovno. O týden později. No nic. Kluci, tak bude to jenom benzín, je to mnohem hezčí a bezpečnější. Jak jsem říkal, ten plyn stojí za hovno, takže prostě to bych vás nikdy nenechal. Víte, prostě jak je plyn drahej. Přesně. Takže bude to prostě benzín, prostě, jo, pořádný plamenomet prostě musí makat s benzínem. Tak, prostě. Tak. Takže nakonec jsme došli k tomuhle výsledku. Zase, a je to komunikace, není to nikdy tvorba jednoho člověka, není to jenom, že já něco rozhodnu, prostě komunikujeme to dohromady s tím supervisorem a s těma lidma, s kterých se to týká. Ale to z toho těší, to je, co jsme se bavili s Konvasem a že jsme ho měli potom to štěstí potkat párkrát, tak opravdu z toho vždycky těší, že to je obrovská týmová práce, že potřebuješ tam ty individuální výkony a to vlastně ten osobní přístup a to nadšení, ale musí tam být více lidí naladěno na stejné vlně, aby to dalo ten výsledek, ale jde to vidět absolutně. A čiží to z toho absolutně. Absolutně, nedokážu jako víc a víc opakovat a budu to do nekonečna opakovat, protože tak to je auto filmu. Ono to samozřejmě asi všude a v každých odvětvích pracovních prostě, když je někde potřeba něco z větší škály udělat a je tam potřeba víc lidí, tak je jasný, že to se děje všude, ale ten film mně přijde, že je v tomhle tom specifický kvůli tomu, jak vlastně za velmi krátkou dobu, a to já dodnes se nedokážu tomu přestává divit, za jak krátkou dobu, a samozřejmě jsou v tom velice jako obsáhlý peníze, jo, a v tom filmu a v těch seriálech ty peníze jsou, ale za jak krátkou dobu se dokážou uskutečnit neuvěřitelné věci a umělecký výkony. A jedno, jestli se teď bavíme o kostýmech, o make-upu, o speciálních efektech, prostě z ničeho nic se nejenom sežene zbraň, která tam neexistuje, tady jsou dvě někde, tak ji vyrobíme. Just jako, add cash. Tak přesně, jako just add cash, ale druhotně je strašně důležitý, just add hrozně šikovný lidi, kteří tam prostě jsou a jsou schopní ve velmi krátkém čase pracovat tak obrovský krátkým. Tak on ten cash jako udělá hodně lidí šikovným. Bez debat. Já to vlastně umím. Jako. Je to tak, je to určitě tak. Na tohle téma jsme se vlastně bavili s Christophem Rose Warnem, že jo, který nám vykládal, když dělal právě u těch prop team, jak se to jmenuje v češtině teďka? Rekvizita. Co všechno dokážou vyrobit a jak jsou vlastně hrozně hrdí na to, jak dokážou rozpohybovat třeba toho dinosaura a oni na něho nechcou dávat už tu kůži, jo? Aby bylo vidět, jak to dokázali vymyslet zevnitř. Jasně. Tam ta mašinérie zatím ano. Co tam všechno? Ta mechanika. Ty malé písty prostě. Jasně. Malé pohyblivé části. No, my jsme slyšeli, že na západní frontě klid, že si tam měl ještě jedno velice důležité poslání. A to, když nestříleli kulomety, tak se musel zastoupit. Moje oblíbené ta. Jo, no, tam jako byli to, kluci by vám o tom asi vypovídali víc, jako na vás taky, ale prostě... Tak jak, popiš, co se stalo od začátku. No popišme, jako představme si to, že se děje nějaká akční scéna, kterou... Konvas už se směje doma, jak to poslouchá. A spousta dalších kluků, kterých tam bylo a když zrovna nemuseli běhat a umírat, tak se tlemili a když možná i umírali, tak se tlemili v tom bahně, když tam měli... Teď to můžeme hledat na těch záběrech přesně, někde. Když tam uvidíte se klepající pozadí lidi, tak to není proto, že to je záchvěv smrti, ale protože smějou tomu, co já jsem řval do toho mikrofonu. Ne, opravdu ve většině těch, nebo v těch velkých scénách, tam má to taky velký svý specifikum, protože někdy nám tam běhalo až 200 nebo 300 lidí. Měli jsme tam třeba, teď zase přesný čísla nebudu říkat, ale třeba 50 kaskadérů, 50 action extras, to znamená jakoby dalších kaskadérů, který jenom nedělají tak náročně nebo těžké věci, a třeba 100 komparzistů nebo 200 komparzistů. A tyhle ty lidi v nějaký moment musí něco někam běžet, někdo musí na něco reagovat, někdy umírat, teda, když tam není ta reálná střelba, aby teda doopravdy proti sebe nestřílelo 100 lidí a vlastně se v ten moment nic neslyší a neví. Musí třeba někdy zrovna v nějaký moment být kameraman i herec na nějakém přesném místě, kde se něco děje. Ale ten záběr je široký a něco vidí samozřejmě, takže
to foreground nebo ta hlavní věc se děje někde u kamery a u toho, kde jsme my, ale zatím se musí něco dít prostě někdy 20, jasně, někdy 10 vteřin, někde minutu a půl, protože tam zrovna prostě nevím, něco důležitý dějovýho. A někdo to musí řídit, tohle. No. A ten někdo často zrovna, když se dějou ty akční věci, je ten kaskadérský koordinátor. Mm-hmm. Bývá to většinou asistent režie, hlavně AD, ten dominantně řídí celý set a celý to dění tam. Ale jakmile jsou tam dohromady právě akční scény, tam jsou tam nějaký rizika, tak často to jakoby přebíráme my ty timingy a řešíme tohle. No. A když prostě byla dlouhá scéna a potřeba se střílet z kulometu třeba nebo z tanku, jenže bohužel často tyhle ty zbraně, byť naši skvělí zbrojíři, Konvas mezi nima a další, byť dělají svoji práci co nejlíp můžou, tak ne vždycky tyhle staré zbraně samozřejmě fungují a někdy spíš méně než víc. Tak oni by fungovali na ostrý náboj, bych věřil. Jako. To tak, přesně. Jo, samozřejmě, ten slepák dělá strašnou neplechu. Tyjo. To je určitě jedna velká část a druhá taky velká část a to mi možná vy upravíte v tom líb, ale to, že tam je jako kolem toho bahno, bordel a prostě jasně. Zima a mokro a teď chvíli prší a pak zase neprší a tak dál, tak to u moderních zbraní je něco jiného určitě, ale i když to asi taky nějaký vliv má, ale u těchto starých zbraní to má obří vliv. Takže samozřejmě, když potom měla probíhat, a teď to řeknu zase zjednodušeně, já jenom si dávám příklad toho, ale mělo být 10 vteřin, někdo někam přichází, potom si řeknou část dialogu ty herci, potom začne někdo teprve střílet, na to přibíhá 20 vteřin, někdo postupně padají a umírají zraněný, potom až si zase někdo něco říká, těch věcí se tam děje docela hodně a všechno má nějaký svůj perfektní timing a perfektní záběr. No a když tam nebude taky u toho kulometu, tak se to nebude dít, že jo, no? Tak musel někdo zastoupit a řvát ta. Takže ať se drží při zemi. Rekapitulace. Nestřílelo se kulometem, ale byl potřeba dát najevo, že se střílí kulometem, tak se z toho ujmul a šel si beatboxem. Takový beatbox trošičku, snažil se tam... Mohl bys nám to ukázat na mikrofon? Takže jsem to zapomněl, tenhle svůj beat. Rád. Prosím tě, zkus to. Jsem ho vytěsnil. Takže proto ta tanka? No hele, je to z toho, že jo? Je to tak. Mě věděli, proč mi ve 12. tuhle tu přezdívku dává, že jedno využiju pořádně. No, takže kdykoliv přestal vlastně kulomet střílet, ať už byl v tanku nebo předtím... nějakým stativu, tak kdykoliv přestal, tak by ten timing a nebyl vlastně zkažený celý záběr, který někdy trval předtím spoustu vteřin nebo desítek vteřin a třeba všechno fungovalo, tak aby ty timingy a všechno fungovalo dál tak, jak má, tak my jsme většinou celý ten plac, já a hlavní AD jsme ovládali mikrofonem, měli jsme velký sound system jak na nějakém koncertě tam, aby jsme celý ty milovice vlastně byli schopni ovládat a říkat ty příkazy a cue časový a tak dál těm lidem, kteří tam byli, ať už kaskadérům, tak hercům, tak prostě komparzistům. A no, takže jsem občas tam dělal. Takže ty zvysleveně... A někdy rychlej. A někdy rychlej, tak. Takže ty si vysloveně čekal na to, jestli ten kulomet nepřestane. Že začalo se s kulometem a když přestal, tak ty jsi pokračoval. Většinu času, jak říkám, ten režisér byl takový, že chtěl všechno reálně, že stříleli prostě i tanky, i kulomety, i zbraně, všechno střílelo, pokud to bylo v rámci bezpečnosti a pokud bylo dost nábojů ještě a dost výbuchů od spešláku a tak dál. Ale někdy to prostě nefungovalo, když to nefungovalo. Já jsem teda hádal podle kadence, že to byl teda Maxim. Pravděpodobně, já nevím. To by vám řekl Konvas, ten to ozbrojoval tam. No, ale to byly ty německý verze, že? Nebo dělo se to, myslím si, že... To měli ti Frantíci, jak tam máš ty pásky, jak tam... No. Určitě to bylo na francouzské straně, bylo to určitě, i když přestával střílet ten, který byl v tom tanku těch Frantíků. Ve francouzském tanku. No, myslím, Karle, to bylo... prostě. Stydím se, teď si nemůžu vzpomenout no, ani to za boha. Ještě, vy jste já ty vidím ten nápis Spandau na tom, jo, ale ne, tohle vám neřekl. To je konec, Karle. Měl bys asi ukončit svůj kanál, tyjo, a zabalit to. Ano. Shame on you. Dejte to do dokumentu, pak do nějakého komentáře to dejte. Přesně, je to v popisku pod videem. Good save. Ty brďo, teď mě ještě zajímá, čemu jako, jakému filmu, jakému počinu dáváš třeba velký kredit, ale myšleno, jakému počinu, na kterém ses nepodílel, dáváš velký kredit. Jako, že to jsi třeba viděl v kině nebo někdy až než, tyjo, dobrá práce. Teď se bavíme, jakýkoliv film, nebo se bavíme spíš teda jako s vojenskou tématikou? Oba.
Řekni. Dobře, jo, proč neoba, no? Dobře, dobře, dobře. Na čem jsem se nepodílel? Na Extractionu jsem se nepodílel, a to, byť se tady točil, já jsem zrovna dělal jiný projekt. Ano. Chris Hemsworth, přesně tak. A tak tý jedničce primá, ne, že by dvojka je taky skvělá, určitě to za to stojí, ale pamatuju si, že když jsem viděl jedničku na Netflixu, z ničeho nic vlastně, ani jsem předtím neviděl žádnou velkou distribuci nebo reklamu na to, tak mě to extrémně nadchlo tím, jakou formu je to natočený, jak reálně je to točený, jak ty záběry, prostě ten wonder, který tam je asi desetiminutový, jaký kaskožský akční věci se tam dělali, a co se té taktiky a střelby týče, byť jako amatér, tak prostě co tam předváděli, tak se mi to líbilo, v jaký extrémní realitě to je. Mrzelo tě, že z toho nebyl součástí? No, jo a ne, já vždycky vím, je to takový dvousečný vždycky, no, jako cokoliv, co je dobrý, tak vlastně, tyjo, to by mě bavilo tam bejt, tak jasně. To si řeknu stoprocentně, ale vím, že díky tomu, že tam nejsem, jsem na něčem jiným, no, co jasně. Třeba zrovna Západní fronta mohla bejt v tom čase, asi, nevím, něco podobného. To by tak mohlo být teoreticky. Možná teoreticky, jo. Tak to mě napadá jako první. Co se týče téhle střelby, John Wick je určitě teďka z moderní doby něco velkého zase pro poslední přesně doby. Tak, a je to prostě jako pecka, co se střílení obecně týče ve filmu. Myslím si, že to je prostě skvěle tam využitý. Byť, a je to zase dvousečný, jo, jako všechno na tu krátkou vzdálenost a těch 15 lidí tam postřílených najednou. Ale ta realita, kterou se tam snaží přicházet, používat to přebíjení dohromady jako s nějakou tou kreativou toho jiu-jitsu a tak a těch bojových umění na krátkou vzdálenost. Mně se líbila ta dřina, jak tam ukazovali vlastně tu jeho dřinu. Strana? Jak makal, nebo jak to myslíš? No, to třeba taky, ale i v těch scénách, jak on si kolikrát šel jako deal pro ten výstřel, že to nebylo jako ultra dynamické, že by posunul, že by tam jako to. Ano. A teď prostě toho střelil, teď toho si musel přehodit, pak třeba ještě musel něco vykýt a ještě něco, a řekneš, teď už by ho střelil, ne, a ještě něco vykýt, ještě něco, a teď pap, až teprve ho vzal. Mně se líbilo, že dostával čočku vždycky. Furt je bitej, ale vždycky to nějak rád. No, jasně, ale třeba ta poslední, jedna z těch posledních scén u posledního dílu, jak padal z těch schodů, říkám, hej, tak to už jako dost. Ale jako ta čtyřka, to já musím říct, zase některé věci jsou tam skvělý a obří klobouk celému týmu a všem těm tvůrcům, je to boží, jo, teď nechci, aby to vyznělo jako nějaký hejt na to, ale některé věci už jsou jako právě proto, že to je film, který si v něčem hraje vlastně na hrozně reálné a opravdický nějakého toho používání, tak to čekáš, tak, mě, prostě. Tak to tam furt čekáš a pak když tam jako vypadne z toho čtvrtého patra na tu káru a hned se zvedne a pak když tam spadne ty schody asi po 289, tak prostě už je to někdy jako moc. Jo, a jo. I na mě, jo, i pro mě jako někoho, kdo hltá, má rád i jenom tu kreativu a ten vizuál té akce, byť nemusí nutně být realistický. A to si myslím, že je důležitý podotknout, že myslím, že v tom filmu to nutně jako nemusí mít svoje místo, že někdy jenom ten vizuál sám o sobě je to důležitý na tom, protože je to audiovizuální médium, tak i tam mě to tahalo občas za nos. Jo. Co je furt těch taktických. Ještě mě napadá, co pro mě bylo jako, když teda půjdem hodně do historie, tak Saving Private Ryan, samozřejmě Zachraňte vojny Ryana. Jasně. Byť protože, a já jsem na tom nedělal, dělali na tom naši kluci, dělali na tom prostě lidi z filmky. A je to, já jsem nikoho nezabil. Je to, co říkal? Jasně, ale je to, jako v tom je to velká pecka, to, jakým způsobem je to natočený a jak realisticky. To je, prostě je to skvělá věc a skvělý dílo. Jo. Jak filmově, tak z toho válečného pojetí. Toho... A návazně na to, jenom návazně na to. No ale teď, jak se to jmenuje v češtině? Band of Brothers? Band of Brothers, děkuju. Chtěl jsem říct Brotherhood of something. Band of Brothers, to si pamatuju, že jeden z mála seriálů, tehda, teď se mi to zase s Netflixem taky někdy stane, ale tehda si pamatuju, že jsme jako s kámošem šli a dokoukali jsme všech 10 nebo 8 DVDček, kolik jich tehdy bylo. Jo. Že jako jsme prostě tak jeden, dáme takový filmový a jako fakt jsme dokoukali. Já jsem si to natáčel na kazetu z ty jedničky, tyjo, nebo jak to šlo. A tak tam si nastavíš, vždycky mě to, taťka mi s tím pomohl. Jasně, že jo. Já už jsem musel spát, že, teď, když to dávali, takže vždycky to nastavila. Druhý den jsem přišel ze školy a hnedka kazetu. Tak to, to třeba, to jsou velký filmy. A pak, no ale to si zase nespomenu, jak se jmenuje. Zkus, třeba to známe. Jsou na nějakým kopci, hrozně chránějí celý kopec. Hamburger Hill? Amíci, ne, no, ale nemenuje se to tak, podle mě. Okay. To z Vietnamu, nebo... Nějaký Afgán bych spíš řekl. Jo, takhle. A padají hrozně z nějakého kopce. Jo, jasně, jo, a to je z moderny, to je moderná. Já znám z Afganistánu jenom...
tu devátou rotu a to je ruský film. Lone Survivor, tak, je to možný? Tak, je to možný? Lone Survivor, tak to je taky podle mě jako skvělý počin. Veliká pecka. Ty výstřely tam strašně hezky zachytili s tlumičem, prostě jak toho hvízdá, co to dělá, mě to přijde strašně reálné. Tak a zase z toho, co znám já ze zvuku, v tomhle úplný amatér, tak to mi přišlo jako i ta akce, to jakým způsobem se tam ty kluci, kaskoši i herci rozšvihávali a jak reálně to bylo zobrazený, tak to pro mě bylo prostě dostaneš a nemůžeš prostě, ani jako, že se zvíneš. Tak to bylo velký, to si taky pamatuju jako docela velký milník, když jsem jako koukal ty krásy, to je něco, co jsem ještě jako neviděl moc. To bylo hlavně, pro mě to byl strašný eye-opener, že wow, co to bylo. Já jsem byl tehdy ještě, to už je taky pár let, už bude možná i 7-8 let zpátky, možná i víc. Tyjo, teďka, něco takového bych kudně. Už tehdy, wow. Jo, to bylo veliký. A pak bylo víc těch filmů, že jo, Hard Locker a Bravo to Zero a takovýhle. Ano, Bravo to Zero. Tak. A ještě z té minulosti asi ten, jak se jmenuje, Hacksaw Ridge, to mi taky přišlo dobrý. Aha. Jo, Hacksaw Ridge. Jo, to bylo jako jiný vlastně trošičku a to mi přišlo dobrý, no. Jo, vlastně jak byl. Takže jsi trošku postižený, když ty sleduješ filmy. Zlehka. Jo, třeba s přítelkyní, tak vždycky ta scéna toho Leonardo DiCaprio. Jo, ty filmy obecně a seriály, tak mě to baví. Vždycky mě to bavilo, líbilo se mi to. A sleduju to. Tak myslím postižený, že teď se koukáš třeba na ty stunty, že jo, a říkáš si, jak to asi provedli, tohle je dobře udělaný, tohle mohli dobré udělat. To je vlastně to zajímavé na tom, že jakmile ten film není nějak extrémně akční, anebo mě tam ničím nepřekvapí, tak se na to dokážu koukat jako na film a vlastně je trochu jedno, co tam dělali za akce a za kaskoše a tak dál. A jakmile to něčím vyčuhuje, to znamená, něčím mě to po dlouhý době překvapí, tak jako mě překvapil Extraction, tak jako mě překvapil tehdy John Wick, tak jak tyhle ty filmy, co jsme teď vlastně jmenovali, co se teda těch střeleckých a akčních týče, tak pak na to jako zkratkovitě přestávám vlastně koukat jako na film, na to, jak mě to baví a začínám dělat, tyva, jak tohle udělal. Kritika, prostě. Jasně. Tak jasně. A teď a možná si bude ti vadit, lásko, když to pauznu a prostě si to vrátit. A nebo to dokoukám a většinou třeba se pak na to podívám jako znova a koukám se na to tím způsobem, jako těma očima toho tvůrce vlastně, jak by tohle mohl udělat, jak bych to asi udělal já. A pak hledám ty behind the scene a tak. No. Víš co, dvojnásobek oceníš to úsilí a ten celkový obraz, nebo ten celkový výsledek, zejména když znáš třeba nějaké nedostatky, tak já jsem si vzpomněl, na mě někdy vyskočilo Slzy slunce a měli tam třeba opačně namontovaný kolimátor na pušce. Víš, a může být badass, jak chceš, prostě posílá to tam dávkou, prostě všichni padají prostě a říkám, tyjo, co v tom vidíš, kámo? Jak si to má všimnout, když střílí od pasu, tyjo. Přesně, když to nepotřebuje vůbec, je tak přesnej hrozně. Ale jako skvěle nastrojená mšťoura, že dneska bych to vzal jako projekt prostě, že do té doby to postavím tam, tam posílá a říkám. Teď to musíš postavit i s tím opačným kolimátorem. Jo, a teď říkám, tyjo, takový skvělý film, teď dělová linie, všechno tam je, prostě úplně cítíš s těma lidma, jak je tam v té džungli prostě tahá, zdrhají před těma pronásledovatelama. A teďka prostě, jeden blbý kolimátor, to prostě... To je hrozně, já pamatuju si, že jste se o tom bavili i s tím Konvasem a je to strašně jako ožehavý téma, který podle mě prostě nějakým způsobem jako brát nějaký balanc v tom. Já to, protože v těch situacích u toho filmu bejvám často, jo, a teď mnohokrát prostě jsem přítomen u toho, ať už z naší strany akční, nebo z jakýkoliv jiného departmentu. Třeba v tenhle případ by to byly props a zbraně a armoreři, kteří by řekli, prostě tohle musí být takhle a pak přesně vidí, že to jako někdo tam naprasí a je to třeba, to jako dokážu si představit jenom situaci, jo, že těch zbraní tam mají 100 a 98 jich je správně a ty dvě, kteří řeknou, hele, to nikdy z toho traku nevyndávejte, protože je tam urvaný tohle a tohle a vůbec to tam nechce mít. Máme to tady jenom do počtu, protože to tady potřebujeme. A nějakým šíleným nedopatřením, a to teď bychom si vymýšleli, já neříkám, že to je konkrétně případ, ale prostě někdo to vyndá a pak najednou se někde strašně spěchá a dokážeš si představit, že i ty super největší profíci lidi, kteří tam zrovna byli a kteří by měli říct, hele, stopněte, to tohle nemůže, jenom vyměňujeme tady zbraň, tak najednou třeba se starají o dalších 30 lidí jiných a jsou jinde, už nestihnou říct ten svůj moment. A nebo je to v tak extrémně vypjatý situaci, kdy to všechno třeba normálně funguje, a pak někdo přijde a řekne, ježišmarja, to jste natočili? Tohle nemůže, to musíme vyměnit. A jo, jasně, tak to vyměňte, teďka už to dalších záběrů bude v pohodě.
A třeba ten arborér nebo ten military advisor přijde a řekne, hele, hlavně tadyhle to si poznamenejte, a tenhle take nepoužijou, protože to je špatně. A skriptka nebo někde řeknou ano, ale ten military advisor už není, ani já jako koordinátor z 99% už nejsem v té střižně, abych jim to připomněl. Musel to udělat někdo, kdo tam udělal tu poznámku. A je to zase jenom lidský přičinění, který nemusí nutně být toho jednoho primárního hlavního člověka. Může to být další a další a další. A může se to někde jako v tom procesu zamotat a schovat a ztratit. A nemusí to být, jak říkám, ani cílená, ani není to žádný disrespekt těch lidí třeba nutně. Někdy může být. Ale není třeba. Prostě se to někde jenom ta informace ztratí. A pak ten režisér a stříhač, který u toho jsou a řeknou, je tady hezky blízko sluníčko, zrovna ten herec to zahrál ve obojím skvěle, tak dáme tenhle. A my pak nakonec vidíme to, co jako specialisti... Mám tam super obraz, prostě přesně, přesně. A jak v těch jednotlivých, já taky kolikrát zase v těch svých bojových mění, co někdy vidím a říkám, jak tohle mohli někdo tam střihnout, víte, má koule mezeru před to, vidíme, že se někdo nebo... Jakože, jo, tak základ, jo, přesně, jo, tak jasně. Základní věci a chyby. No, snad, no jo, že to byl střihač a režisér, který nejsou bojovníci, koordinátora, action designera nepřivolali prostě k tomu, tak je otázka, co z toho. Potom, kde ta chyba vlastně vznikla, to nejde dohledat zpět. No, ne, nesmí, jako, ne. Musíme si uvědomit, že když tak mě oprav, jo, ale přece ten film je jako obrovský balík různých jeho koordinačních jako věcí, jo, strašně moc věcí se tam děje najednou a ta chyba se vloudí. Tak, jako, prostě se může stát. Dělají to jenom lidi. Je prostě. To přesně, je to lidský faktor, který se mnohokrát nabaluje. No. A nemusí nutně ani v první řadě, ani v druhý řadě tak být, ale může pak prostě být tam později. Jo. A taky někdy, to je to, co jsem chtěl jenom ještě říct, taky někdy to zas může být prostě jenom ten ústupek toho nemáme čas, nemáme peníze, a nebo těch 9 z 10 důležitých věcí tam máme, pojďte se na tohle vyprdnout, jdem dál, prostě už nemůžeme. Ale spousta lidí si toho nevšimne, že jo? Kolik lidí si to všimne toho kolimátoru, přesně, ale to seš ty, jako. Já jsem hrozně rád, že to říkáte vy a je to jako tak, jo? Já si taky všimnu některých věcí, které asi si plno lidí na světě, nebo většina lidí na světě nevšimne. Nejde jako v ničem, nejde uspokojit každej. Ve všem, to víme. Tak, a jedno, tak. Jestli střílíme, točíme podcasty, nebo jestli bojujeme, nebo jestli točíme filmy, nebo se nejde. Nemůžeme se zavděčit úplně všem. Přesně tak. No ale o to víc ceníme právě toho, té kvality, která přichází za poslední léta. To je super. Než se pustíme do dalších projektů, na kterých si třeba i nedávno pracoval, tak já bych se chtěl zeptat, ty jsi říkal, že jsi přešel k filmce, a protože jsi chtěl dělat na těch velkých věcech. Tak co byla první velká věc, na který jsi dělal? Byl tam nějaký wow efekt, že konečně seš v té velké produkci? Jo. Tak popiš, jak se to probíhalo. Jaký je Tom Cruise? Přesně. To nevím, toho jsem nepoznal ještě. Ale kluci říkali, že to je profík velký, že dobře, ty, co s ním točili, tady ten jeden z těch dílů Mission Impossible, co tady chviličku byli. Nicméně já jsem první nabídku pod filmkou, když jsem přešel pod filmku oficiálně, tak hned po pár měsících po tom zmiňovaném tréninku, kam jsem se jako přišel ukázat a kde se na mě mohli podívat, tak jsem dostal nabídku na film, který se jmenoval Snowpiercer. A je jasně, to je ten vlak. To je ten vlak, přesně tak. To je ten vlak. Jsem nevěděl, že tam je nějaká česká stopa, tyjo. To je Full House natočený tady. Kompletně. Ne, počkej, a to je ten Netflixovej s Jennifer Connelly? Ne, to je ten teď mě to nezajímá. Nuda. To je ten dřívější z roku 2013, který točil korejský režisér, který později vyhrál Oscara za Parazita pár rokama. Ten stejný režisér to točil. Hrál tam hlavní roli a byl tam docela dobrý osazení právě. Hrál tam Chris Evans, který tehdy už dělal Kapitána Ameriku a Avengery a prostě hráli tam další skvělý Tilda Swinton, nebo jak se jmenuje, prostě skvělý herci některý a herečky. Takže já jsem přišel, mě tehdy koordinátor, jeden z našich nejzkušenějších koordinátorů, Pavel Cajzel, zavolal, dal mi takovou nabídku, hele, bude to hlavně fajtování prostě na krátkou vzdálenost, prostě ve vlaku, jak něco přijde ukázat na 2 týdny. A já jsem přišel na 2 týdny a byly to první zkoušky a potom po těch 2 týdnech mi nabídli, jestli teda jako můžu pokračovat dál v tom core týmu právě tehdy. Kaskarérský mám a teď nechci přesně říkat, jak dlouho se to točilo, asi 3 nebo 4 měsíce, 5, nevím, to už si nepamatuju, docela dlouhou dobu, byl to jako dlouhý projekt i s těma zkouškama, i s tím natáčením, myslím, že to bylo 3, 4, 5 měsíců, něco takového. A bylo to skvělý, protože rovnou jít do něčeho takhle velkého, rovnou s takovýhlema esama, prostě ve skvělým týmu našim, který tam těch bojových choreografií měl spoustu.
tak to byl obrovský zážitek a obří zkušenost pro mě. No. Tak to byla první věc, kterou jsem začal a to jsme točili, prosím, myslím si, že v roce 2012, tak to byla první moje velký job. A bylo tam vysloveně nějaká věc, která tě jako, fakt měla ten wow efekt, že která tě jako šokla, že hele, tyjo, tohle je jako, tohle hrozně, je jiný kafe, než tady seriál pamatuju, na Nově. Hrozně si pamatuju, tak samozřejmě to, že ten vlak celý byl postavený kompletně v barandovských studiích, prostě, že se tehdy si pamatuju, že se zavřela, myslím, stage 8, 9, 10, což jsou ty největší stage, které tam jsou na Barandově, a tam postavili prostě x těch vagónů na gimblech od speciálních efektů a celý z toho hejbalu prostě a tak, tak to bylo první docela veliký wow. A druhý wow si pamatuju tehdy, že tam byli skvělí, většina celého toho týmu byli prostě skvělí český kaskadéři a legendy, prostě některý, který od Titaniku do Zachranté vojny Ryanu. Titanic si všichni pamatujeme, že tam se právě říkalo, jo, to je ten český kaskadér v té scéně, jak se ta valí ta voda. Valí ta voda s tím dítětem, ano. Tak to Marťa Zhub, no jasně. A další kluci kaskadéři, kteří tam byli. A pamatuju si právě na takový hezký wow efekt, kdy jsme v jedný z těch scén, já si pamatuju, když jsme se cvičovali, tak byly prostě jedna parta zlejch proti druhý partě, těch nezlejch tam příběhově. Já si pamatuju, že jsem byl v té první řadě, že jsem stál a proti nám právě stály tyhle ty velký chlapy, které my říkáme dinosauři. A mezi nima i Martin Hub právě třeba z Titaniku a Zdenda Dvořáček a Míra Navrátil, prostě kluci, kteří všichni jsou 1,90 m, 130 kg, 120 kg, prostě takový ty reální obři. A někteří z nich prostě mají opravdu nadpozemskou sílu. A já si pamatuju, že bylo hrozně legrační pro mě, když jsme nějakou první zkoušku, nebo nevím, jestli už kamerovou, nebo normální zkoušku dělali. Dobrý, tak tady prostě v jeden moment se rozeběhnete proti sobě a jdete se rozštípávat. A to vždycky bylo, až když jsme se dostali jako k nějakému svýmu člověku nebo herci, tak už jsme v nějakou choreografii, ale to probití na tom začátku je vždycky jako freestyle velký. Aha. Tak si pamatuju, že jsem se velmi rychle odstnul na stěně z toho vlaku jedné stěně. Si ho přeměříš a řekneš, to je trošku jiná váhovka. Trošku jiná váhovka a byl jsem strašně překvapený, že jsem jako zapomněl, že na mě dali to lanko, jak to, že jsem takhle daleko odletěl. A ono na mě žádný lanko nebylo, mě fakt kluci jenom odhodili absolutní přirozenou silou. Byl jsem z toho překvapený, než jsem je dál všechny poznal a fakt některý z nich, Zdenda Dvořáček zrovna konkrétně, tak to je prostě člověk snad jako nad přirozenou silou, až bych řekl, a když jsem tam viděl prostě takhle jednou rukou držet 85-kilového chlapa prostě a pokládat ho pomalu na zem a spousta vtipných příběhů někdy bych vám mohl o tom právě. No pěkně. Teď je ten čas. No a když už jsme teda u toho samotného fajtování, já věřím, že v drtivé většině případů máte tvrdě natrcenou choreografii. Co se stane, a potom je věc další, určitě se stane, že i nějakou koupíš, prostě, že se nepovede, trošku uklouzne noha, nebo já nevím, trošku. A tak to nebyly tak ty začátky toho českého kaskadérství, to myslím popisoval z Hrstka, že limonádovým jo, že dostane prostě prachy za to, že se bude porvat, jako, takže prostě, se tam pak rvali. Jako. Prostě tam byla normálně regulární hospodská bitka a se štípali se a zrovna Tomsa, Srstka, tyhle z ty chlapy prostě, ty jako věřím, že toho tehda úplně... Vezme židli prostě. A tehdy se to jako ani asi nevědělo plno těch věcí. Neříkám, že všechno, spousta věcí samozřejmě, ale prostě přicházeli na ně, jo, a za to velký, obrovský respekt a dík vlastně, jo, protože někdo to musel vyšlapat. Musí to odemčít prostě, jasně. A muselo se odemknout to, že my dneska jsme se bavili o plamenometech, který nám střílejí prostě do ksichtů a benzínový plamenomety a my si je můžeme dovolit, protože máme otestovaný takový a makový oblečení a víme opravdu, jak to všechno, to vydrží, jakým jasně. způsobem to zabezpečit, aby to bylo v pohodě. Tehdá kluci a teď to tehdá, já nechci, to byste tady museli mít Láďu Lahodu a prostě a další naše matadory a legendy, který by vám řekli, jaký léta to byly, ale prostě když tehda se jako namatlali vodou a dali si ručník mokrej za krk a to bylo všechno a prostě se nějakým způsobem zapálili. Samozřejmě se zapalovali jinak, jo? Říkám, ne, nestříleli si plamenometem v zákopu na sebe jako benzínovým tím, prostě se tam nesmažili v pekle. Většinou to byl ten těžký kabát, že jo, politý záda nějakou hořlavinou, krátká scéna. Přesně, ta forma toho, jak moc hořeli, byla jiná. Ale zase i to se vyvíjelo. A potom naopak, na můj vkus, teď v dnešní moderní době, už to zase bylo bláznivé, že potom, co už teda začne být nějaký ochranný
prostředky a obleky, tak se zase byli schopni prostě polejt fakt benzínem, zapálit se a jako hele, nějak to dopadne. A ne, že nějak to dopadne, dělali samozřejmě svoje jako bezpečnostní nebo nějaký zabezpečení v tom, ale prostě bylo to jiný. Takže někdo to musel projít a je to samozřejmě, jako ne, nechci říkat pokus omyl, ale chybama se člověk učí, takže samozřejmě museli přicházet na to někdy odřeninama, zlomeninama, spáleninama. A to nechci říkat, ale že se neděje ani dnes. Prostě to se pořád děje. Mm. Ono se to všechno svým způsobem posouvá. To znamená, já za sebe teda, podle mě ten respekt prostě patří všem. I té staré generaci, která... Lepší triky, horší zranění, říkáš, jo? ale je to tak, jakoby, jo, do jistý míry. Samozřejmě v dnešní době, když se podíváme na Avengery prostě a na Marvel a tak dál, tak polovina z toho filmu, ne-li většina těch akčních scén, je prostě natočená v bezpečný stage, na green screenech, na blue screenech, všude jsou lanka, všechno všude lítá, nebezpečné věci se dokreslej. To tak je i v mnoho reálných prostě jako válečných filmech se už prostě někde nedovolí ani střílet prostě tím blankem. Zajímavé. Je to tak. Spoustu filmů už prostě, to vždycky je na začátku, mimochodem máš jako první jednání, jako tak, je tady spousta střelných zbraní, jak střílíme. Nikdo někde nestřílí, jenom visual efekty, třeba. A naopak někde, jo, někde střílíme těma fejkovýma nábojema. Takže tenhle všechen proces prostě je a já jenom chci říct díky bohu a velký respekt za starou generaci, která nám to nějakým způsobem prošlapala a nechci tím říct, že nám to udělala jednodušší. Udělala prostě nějaký vývoj a díky bohu za to a my to můžeme teďka posouvat zase dál v té naší generaci a dějou se prostě v něčem těžší věci, v něčem naopak mnohem jednodušší věci. Některé věci, které dřív byli schopni dělat, už nám dneska nikdo nedovolí a žádná produkce by to nebyla schopná pojistit a netroufili by se to dělat tak, jak se to dřív dělalo. To je taková šílenost prostě. Přesně, takže dřív prostě se dělaly některé věci mnohem tvrdějíc, než se dělají dneska. A naopak dneska některý díky těm trikům a díky lankům a díky výškám a tomu, co se všechno jako může, co díky té technice umíme, tak některé ty věci jsou mnohem větší, v mnohem větší škále, než byly prostě dřív. A tohle ještě není konec. Zbytek epizody si můžete poslechnout na Patreonu. Odkaz naleznete v popisku profilu. Čau. Čau. Tak Josh Brolin je hrozný týpek, je super. Úplně. Jsem tohle, jsem natočil já, udělal jsem to. No jo, ale kolik lidí zatím je a kolik zraněných. V žádným jakýmkoliv světě a případě stát, že na filmovém place je nějaký ostrý náboj. Viděl jsem lidi samozřejmě zasnutý, knockoutovaný, prostě to jako se děje. Víš, že na tebe jede dvoutunový auto, který ti prostě musí tu stěnu, který sedíš, prorvat a ty prostě uskoč včas. My jsme všichni vzhůru nohama v rigu, který byl nějakých x metrů vysoko a měli jsme padat do nějakých žíněnek, tak jsme do sebe začali nalítávat a lámat se tam nohy a tak. A tam mám kamarády, dva nebo známí, který jsou jako doživotně, jeden na muzejku, jedna je bez ruky. Ale nás tam bylo třeba 30 nebo 40 lidí najednou. A když se nám jako rozstřílelo všechno, tak to teda, to si pamatuju, že jsme pak jako večer vždycky odcházeli a moc na pokec to nebylo.